Dobrý den, dámy a pánové. Teplické hráče čeká další těžký duel. Potom, co zvládli šlágr minulého kola proti Viktorii Plzeň, tentokrát zajíždějí na pražskou Spartu. Zde se hraje v sobotu od 20.15 a my jsme k tomuto utkání vyspovídali Štěpána Vachouška a také teplického odchovance Jana Kroba. Lístky na toto utkání jsou už nyní k dostání na recepci teplického stadionu na Stínadlech. Tak, vraťme se ještě k neděli, k velkolepému duelu s Plzní. Jak moc je potřeba teď krotit euforii po tomhle zápase? Tak já si myslím, že krotit euforii vůbec. Teď nás čeká těžký zápas se Spartou, takže euforie si myslím, že jde úplně stranou. Znova respekt, pokora a samozřejmě opět velký zápas a zase užít si ho a uvidíme, co z toho zejde. Ono se o tomhle trojlístku zápasů vlastně z Plzní se Spartou a s Libercem dlouho mluvilo, že ten prověří vaše možnosti. Zatím po té první třetině ukázali, že ty možnosti můžou být veliké. Tak samozřejmě porazili jsme Plzeň, teď nás čeká další velký měřítko Sparta, pak hrajeme s Libercem, ale to je ještě daleko. Já si myslím, že pojďme se soustředit jenom na ten jeden jediný zápas, který nás je čeká, je to se Spartou. A když tomu přistoupíme takhle jako z Plzní, tak říkám, může nás Sparta porazit, ale v tuhle chvíli věřím, nebo pevně věřím, že máme prostě velkou šanci tam něco, nebo uhrát tam dobrý výsledek a přivést si nějaký bod. Na Spartě to asi bude znovu svátek fotbalu, protože i letenští očekávají velkou návštěvu na svém stadionu. Tak já jsem říkal i teď před zápasem klukům, že pojďme si ten zápas užít, že vzpomeňme si jenom na minulý rok, jak jsme hráli ve stresu a pod obrovským tlakem a teď nemáme de facto vůbec nic co ztratit, tak říkám, pojďme si ho znova ten zápas užít aby se to lidem líbilo a předvést ten stejný výkon jako z Plzní. Ty jsi zažil ligu ve Francii, ligu v Rakousku, ten zápas nedělní a nejspíš asi i ten, co přijde teď v sobotu, se těm vyspělým ligám musí určitě skoro rovnat. Tak samozřejmě ten divácký zájem, který je tady v Teplicích teď, tak je obrovský, je to strašně pozitivní a samozřejmě těm velkým ligám, ať už ve Francii nebo v Rakousku, tak samozřejmě ta atmosféra se tomu určitě rovná a na bonus takovej k tomu bylo, že jsme zvítězili, že jsme získali 3 body, že jsme hráli pohledný fotbal, že se to lidem líbilo a to je to, proč ty lidi na ten fotbal chodí a my jsme jenom rádi. Pojďme ke Spartě, na co se budete muset připravit? Co je největší zbraní letenský? Tak samozřejmě jejich středová řada a David Lafata vepředu, nebezpeční stopeři, co se týče standardek a je toho strašně moc, ale já si myslím, že se nemáme vůbec čeho bát, že máme prostě formu a že se uvidí kdo z koho a samozřejmě Sparta, jo, vede ligu o 6 bodů, hraje velmi dobře, boduje, dá se říct, že v každém zápase vyhrává, takže to nebude nic jednoduchého, ale říkám opět, my nemáme co ztratit, my jedeme prostě samozřejmě s pokorou, s respektem, ale ne bojácně, to určitě ne. Na Letnou se chystá také mnoho teplických fanoušků, takže nejenže Letná bude zaplněná spartianskými, ale také ty teplíští přijedou. To je určitě příjemný pocit, že víte, že i tam budete mít obrovskou podporu. Tak samozřejmě, že už v těch venkovních zápasech, kam jezdíme, tak ty lidi se snaží za náma jezdit, fandit nám, takže to je pro nás samozřejmě, kde těch lidí není tolik, tak samozřejmě pro nás je to důležitý, slyšíme to a Je to určitě příjemný kor teď na Spartě, kde bude, já si myslím, že bude hodně lidí a že prostě ty naši diváci nás poženou opět za tím nejlepším výsledkem a pro nás je to jenom plus. Vraťme se ještě k nedělnímu duelu z Plzní. Jak se hrálo před takovou bouřivou kulisou? Vlastně na Stínadlech bylo víc než 16 000 diváků. Tak fanoušci byli fantastický, před takovýmhle publikem se hraje úplně jinak fotbal, každého hráče to baví úplně jinak, lidi se bavili. A myslím si, že když lidi budou tak chodit stále a budou pokračovat, tak budou i výsledky a doma se před takovým publikem nedá prohrávat. Vy jste vlastně vyhráli duel druhého se třetím, teď vás čeká duel prvního s druhým, takže další zatěžkávací zkouška. Tak viděli jsme o tom, že máme teď 3 těžké soupeře za sebou. Bohužel to takhle vyšlo, je to takhle vylosovaný. První zápas jsme zvládli, myslím si, že na výbornou. A
na Spartě můžeme jít úplně v klidu a nemáme co ztratit a budeme se snažit uhrát co nejlepší výsledek a předvést dobrou hru. Už jsi zmínil, že vás čeká Sparta. Pro tebe vlastně klub, který tě vychoval do velkého fotbalu? Tak, byl jsem dlouho ve Spartě, ale v Ačku jsem se nějak dlouhodobě již neprosadil, má tam pár startů, takže možná to bude malinko specifický zápas pro mě, ale beru to jako každý jiný ligový zápas a budu jen rád, když ten zápas zvládneme a přinesu něco do šatny. Je ve Spartě třeba někdo, s kým si prošel, ať už mládeží nebo třeba Bčkem? Tak teď tam jsou ty mladí kluci, co vlastně potom chodili za Bčko, takže jsme spolu pár zápasů vyhráli, ať je Láďa Krejčí, Pavel Kadeřábek, Kamil Vacek se vlastně vrátil, co jsem byl ve Spartě s ním předtím, takže ještě tam jsou furt hráči některý, ale už jich tam moc není, protože jak ve Spartě bývá zvykem, tak se to tam hodně střídá ty hráči, takže už je jich tam málo. Na co bude potřeba se nejvíc připravit? Čím Sparta může nahánět strach, nebo co je specifikem její hry? Tak hraju takový nepříjemný běhavý fotbal, ale myslím, že začátku Sparta taky ne nějakou převahu herní, že by byla lepší než soupeř, akorát před domácím publikem, i když se jim třeba nedaří, tak dávají spoustu gólů, takže možná na to si budeme muset dát trošku pozor. Znovu se chystá hodně fanoušků na Letnou, ať už to jsou ty spartňanští, tak takhle velký zájezd teplických se dá očekávat. To je určitě příjemné, že znovu budete mít v zádech vlastně početnou podporu. Je to jenom dobře, budem doufat, že tam přijede co nejvíc fanoušků od nás, budeme se snažit je odděčit dobrou hrou a je to krásný stadion na Spartě a myslím si, že by se mohla udělat výborná atmosféra a budeme rádi, když přijede co nejvíc lidí.